Začíná pořád Ti nejlepší na adrese. Zatím jsme vždy natáčeli v kamenných provozovnách a obchodech. A co když někdo nemá kamenný obchod? Je jeho podnikání na vodě? Kdepak? A právě tady u vody si to dokážeme, protože plní pohody si popovídáme o e-shopu DA Fishing, který provozuje pan Dušan Andrašovský. Dobrý den. Dobrý den. Kterého znáte, protože to je bývalý slavný hokejista. Každý Plzeňan by to měl vědět. No, dnes už hokej nehraje, dnes se věnuje své celoživotní zálibě, rybaření, rybářským potřebám ve svém e-shopu. V tom nemáte hokej, v tom se vyznáte, jinak hokej se věnuje ještě jako trenér v Třemošné. Ale teď se pojďme vrátit k tomu, jak by si lidi měli natrénovat, zvyknout si právě na váš e-shop a proč. No tak, mali by si zvyknout na můj e-shop hlavně kvůli tomu, čo tam můžu koupit. To jsou speciální produkty pro rybárov. Každý rybár si tam najde portfolio výrobkov je široké a může si najít produkt, který mu bude vyhovovat a verím, že by si mohl splnit svůj sen, chytit svou kapitálnou rybu právě na naše produkty. Vy v České republice zastupujete jednu značku ze Slovenska, proč jste si vybral právě ji? Tak vybral jsem si tu značku Lastia právě proto, že osobně poznám majitele a přímo výrobcu pana Luba Loju, který se živí potravinárstvom, pracoval v potravinárstve, takže ví, co robí. Tyto produkty jsou stavané na přírodní báze s použitím minimálného množstva chemie. Len v některých produktech je ta chemie použita a to skôr v těch věcech, které jsou teraz hodně moderné a to jsou ty fluo věci, které rybáři hodně hledají. Takže naturální produkty s kvalitou a funkčností. Hokej, to byla vaše srdeční záležitost. Je dnes tou srdeční záležitostí rybaření a potřeby e-shop? Tak hokej stále zostává srdečnou záležitostí a teraz je to tento můj koníček, kterým si plním svoje sny a nedávno se mi podarilo si právě jeden splnit, keď se mi podarilo chytit na produkt Diamond Boilies Diamond 24, kapra 22,60 kg, takže verím, že i ostatním rybarům se to může podarit. Takže ta nejlepší adresa třeba nemůže být u vody. A teď bude pro nás ta nejlepší adresa ulice Klajzlova. Kde to, přátelé, štěká, mňouká, kde to samozřejmě všechno má na povel pan majitel veterinární kliniky, pan doktor Ladislav Kuncl, dobrý den. Dobrý den. Vy jste tady už tolik let, možná, že patříte mezi nejstarší veteriny v Plzni, jak to je? Tak můžu říct, že nejen mezi nejstarší veteriny, ale já už jsem takový dojen veterinární medicíny v Plzni, protože já jsem vlastně začínal v roce 83, když jsem ještě dělal velká zvířata, tak jsem začínal už tlučnej s malýma zvířatama. No a po roce 89, když se to všechno změnilo, tak jsem hledal se svými kolegy něco, co by nás dále uživilo. Takže jsme našli takovýhle baráček v této ulici a předělali jsme to na veterinární kliniku. A ještě tím, abych věděl, jak se to má dělat, tak jsem vyrazil na stáž do Německa. Tam jsem něco okoukal, takže spousta věcí, které tady jsou, jsem okoukal tam, protože vymyšlený je hloupost. Když už to někdo vymyslel, nemá smysl to dělat. Je to trošku nestandardní, protože v Čechách je obecně platný, že veteriny se dělají v jednom patře a na place. Když to v tom Německu mě naučilo to, což je asi systém těch Němců šetřit, čili i patro funguje a tím se snižuje energie, tím se snižuje všechno ostatní, protože obecně zaměstnanci nezasínají, nezavírají topení, když není potřeba. Takže tyto problémy jsem koukali tam, že to funguje. Tady zkušený pan doktor Ladislav Kuncl, Bart, co se týká veteriny v Plzni, a vy máte důvod sem přijít, proč? Tak já si myslím, že za tu dobu už jsme se dostali jak přístrojovým vybavením, tak odborností mých lékařek na dost vysokou úroveň. Samozřejmě jsme pořád jenom plzeňská veterina, když budeme brát, že v Praze je toho trošku hej zase, možnosti finanční a tak dále. Takže se snažíme spolupracovat i s těma špičkovýma pracovištěma, které dneska v Čechách existují. A to, že si myslím, že zatím nám to funguje těch 23 let. No a na Roudnej v Plzni zůstaneme. A teď, přestože mám v ruce pistoli, tak si z vás nevystřelím. A naopak velice vážně vás pozvu tady na Roudné do sídla firmy Ecoreco, kde nás přivítá pan majitel Edmund Greger. Dobrý den, vítám vás u nás na firmě Ecoreco. Zabýváme se prodejem stříkací techniky Wagner. A v současné době rozšiřujeme sortiment nejenom o hobby divizi, ale i profesionální stroje pro větší a menší firmy.
Ve světě hudby má jméno Wagner velkou váhu. Jak je to ve světě stříkacích pistolí? Ve světě stříkacích pistolí momentálně najdete Wagnera hlavně v hobby marketech, ale rozšiřujeme se i na různé maloprodejny, to znamená prodejny barev a laků. A to hlavně díky tomu, že stříkací technika Wagner má opravdu velké renomé, nejenom ve světě, ale už i u nás. Vy fungujete jako velkoobchod, to znamená všechny maloprodejny, které mají zájem o značku Wagner, by měly vás kontaktovat, ale samozřejmě všichni diváci mohou právě v těch velkých a známých hobby marketech hledat značku Wagner, kterou vy exkluzivně v podstatě distribuujete v České republice. Proč jste si vybrali tuto značku? V podstatě proto, že firma Wagner dělá jenom stříkací techniku. To znamená, my jsme se chtěli věnovat něčemu, ne firmě, která by se zabývala více druhy nářadí, takže děláme jenom stříkací techniku Wagner. Já jsem si tak spočítal, když vemu cenu té stříkací pistole, když ušetřím čas za malování a když si nekoupím třeba sám, ale koupím si ji dohromady se sestrou a s bratrancem a tak dále a ona bude třeba po roce rotovat, jak si jednou za čas doma malujeme, tak ta cena je v podstatě mizivá, tak se to vyplatí. Ano, určitě, protože ty cenové relace v současné době, když se bavíme o malování nástěnných barev, se pohybují už někde od 3 tisíc do 12-15 tisíc korun. Pistoli vymyji a pak mohu třeba nastříkat lakem plot nebo nábytek, podlahu a tak dále? Pistoli si můžete buď to koupit tak, jak je, to znamená k tomu účelu, ke kterému potřebujete, anebo si ji můžete pak konfigurovat zase, jak potřebujete. To znamená, že když chcete nejdřív třeba malovat, koupíte si malířskou stříkací pistoli a díky nástavcům, to jsou vlastně speciální trysky, které se dodávají zvlášť k této pistoli, si můžete dokoupit pak na jakýkoliv jiný materiál. A ještě se zeptám vaší kolegyně, co zákaznický servis? No samozřejmě zákaznický servis poskytujeme. A kvalita? Ta nejvyšší. Pane Gregor, stačí říct Ecoreco a je vymalováno. Ti nejlepší na adrese jsou asi i v Malické ulici, co asi? Asi určitě, protože pokud někdo má obědy u maminky, teda u babičky, teda u Tůmů, ano, ano, tak je to, u Tůmů, tedy v tom domácím prostředí, právě tady v Malické ulici, tak je na té nejlepší adrese, kde vás přivítá přímo majitelka, provozovatelka, paní Ilona Tůmová. Dobrý den. Dobrý den. Domácí kuchyně jako od maminky, to je to, na čem si zakládáte? No, snažíme se. Snažíme se, ale zase jméno Tůma tady v Plzni není úplně takový neznámý pojem, protože my už jsme tady vlastně 8 let. Byli jsme nejdřív 3 roky pod divadlem Bernardu a pak jsme měli tu možnost provozovat restauraci v hotelu Continental, který se teda prodal, což je dobře. A teď jsme si tady vlastně úplně skoro sami ještě se svými kamarády udělali tohle malou hezkou restauraci. Tudle malou radost. Vše, čím jste prošli, je velká zkušenost a teď ty zkušenosti tady promítáte. Tedy, jaká je denní nabídka? No, snažíme se dělat obědy, včetně polévky za, myslím si, že příjemné ceny. No a snažíme se všechno dělat hlavně domácí. Domácí knedlíky, k mrkvi třeba domácí rozpeky, když to řeknu takhle. No a myslím si, že všem hostům chutná. Paní Tůmová, a otevírací doba je jaká? Takže otevírací doba je od 10 do 3. Mluvíme o všedních dnech a víkendy? A víkendy po dohodě. A když se podívám kolem dokola, je to takové intimní, přátelské prostředí, které by možná vybízelo i k různým akcím. Není problém. Můžeme udělat firmní večírky, nebo narozeninovou party, nebo i malé svatby. Tyhle prostory nejsou tak velké. A třeba srazy třídy, samozřejmě. A vůbec konference, školení a tak dále. A dovolíte, abych obtěžoval všeho zákazníka? Samozřejmě. A toho se zeptáme, jak mu chutná, vidím podle meníčka klatovský řízek. Jsem Richard a vy? Dobrý den, Jakub. Dobrý den, jaké to je? Musím říct, že je to opravdu výborné, jsem tady u Tůmu poprvé a nemůžu se stěžovat. Zelňačka byla výborná a tento řízek úplně delikátní. A na vaši čest můžete odpřísáhnout, že jsme nebyli domluveni, že to, co říkáte, je pravda? Odpřísáhnout na 100%. Jídelna u Tůmu, Malická ulice, na Roudné. Ta nejlepší adresa třeba právě pro vás, když máte chuť nebo hlad. A teď už jsme v klubu Bumerang na Roudné, který svého času otevíral sám Jirka Lang z Turba. A Bumerang ho nazval právě proto, protože kdysi hrál v kapele Bumerang. No, pro mě taky tato hospoda, restaurace, bar je také takovým bumerangem, protože před půl rokem jsem tady byl prvně v životě na kamarádské party, moc se mi tady líbilo, hodně to tady žilo a teď se sem jako bumerang vracím, ale do prostoru klidného, protože je stále ještě před otevírací dobou a tak máme čas vyspovídat paní Moniku. Bumerang, to znamená, že se sem lidi vrací. Moniko, proč? No, já si myslím, že kvůli atmosféře. Je tady Roudná, Plzeň, to je specifikum samo o sobě. Roudenští lidé taky.
ty sem chodí obzvlášť rádi. Jo, máme tady 3 druhy piva a taky pouštíme dobrou muziku. Když jsem tady byl, tak jsem viděl, že i k pivu máte to správné jídlo, takové ty drobnosti. No takovou tu hospodskou klasiku jste chtěl říct. No jasně, utopenec, nakládaný hermelín, klobáso, párky. No a děkuji ještě navíc pizza, aby jsme šli s dobou. No prostě nezapomeňte, že v Bumerangu si můžete dát do trumpety, starosti zde můžete pověsit na věšák a kamarádům tady můžete v soutěži předvést, že se umíte trefit nejlépe. Tak hlavně, abyste trefili do Bumerangu na Roudné. Protože tam, když uvnitř je plno, tak tady na zahrádce je místa dost. Tady si pochutná na grilovačce lecjaký host. Jenom vědět, kdy máte otevřeno, paní Moniko. No, tak otvíráme každý den od 17 hodin a otevřeno je do 1. Ale to je individuální podle toho, když nějaká party nebo večírek chtějí, tak máme otevřeno i déle. A teď přes zimu samozřejmě a přes podzim a přes jaro ta zahrádka bude tak jako potlačená, ale když by někdo chtěl posedět venku za hezkého počasí. Určitě, není problém. Hlavně si zapamatovat, že v létě to žije i tady, takže Bumerang. A Bumerang skutečně znamená? Bumerang. Rádi se k nám lidi vrací. No, nejlepší adresa, to může být i Sokolovna, tady na Roudné. Nás vítá paní Libuše Herigová. Dobrý den. Dobrý den. Já se zeptám, kde nás vítáte? Já jsem vedoucí trenérka tady oddílu moderní gymnastiky a estetický skupinový gymnastiky. A tento oddíl se jmenuje jak? Prosím? A tento oddíl se jmenuje jak? No tak prosím vás, jsou v tom trošku rozdíly. Pokud se cvičí s náčiním, tak je to moderní gymnastika a pokud je to bez náčiní, tak estetická skupinová gymnastika. A vaše svěřenkyně, jakých dosáhly úspěchu a co máte v plánu? No, tak naše děvčata jsou velmi úspěšná, máme pravidelně medailová umístění v moderní gymnastice na oblastních přeborech, západočeské lize i různých pohárových soutěžích. V estetické skupinové gymnastice jsme taky velmi úspěšní. Tam letos jsme získali dokonce titul vicemistryně republiky. A byli jsme od roku 2010 na 4 mistrovstvích světa a 9 světových pohárech. Co to ještě dá dívkám do života, kromě těch úspěchů dalšího? A proč by se právě třeba ty malé dívenky teď měly sem hlásit? Ano, my přijímáme do takzvané přípravky děvčata od 4 let. Samozřejmě přijímáme i děvčata starší, pokud jsou pohybově nadaná a už taky někdy něco cvičila. A není to jenom o gymnastice, pochopitelně. Je to o tom, že děvčata něčeho chtějí dosáhnout, že se musí naučit zukáznit a musí sami chtít dosáhnout určitého cíle. A ty, Aničko, chodíš sem ráda? Ano. A co ti to tady dalo? Že tady mám kamarádky a že mi to tady baví a že to mám blízko školy. A na co je v té Sokol Plzeň 4 hrdá Petra, cvičitelka? Tak já jsem ráda, jakou tady máme partu celkově s rodičema. Vlastně všichni se tak vychází stříc, vládne tady přátelská atmosféra, všichni jsou ochotní, holky poctivě trénujou a to takový rodinný tady, takový rodinný klub jsme. A na závěr se pochlubíme těmito dívinkami, které jsou nejen chloubou plzeňskou, ale vlastně celonárodní. Proč? No, tak každým rokem bývá v Praze celorepublikový výběr do družstva nadějí mladších nebo nadějí starších. Tyto dvě naše děvčata, kromě ještě ostatních, se toho výběru zúčastnily a tyto dvě byly vybrané do takzvané přípravky družstva nadějí. Každý měsíc na dvoudenní soustředění jezdí do Prahy, kde to vede ruská trenérka a tyto dvě děvčata, pro ně je to obrovským přínosem a doufejme, že jsou perspektivní i do budoucna.